Reálně se to platí na veškeré, na ty háčky, na takého hadíka. A ponára se teda dovnútra. Krásně vymije ten pap, objeví se na ten vzor. Vlastně po prvom ponore, po druhom, po třetím, po čtvrtém, po pětom. S tím, že mezi čtvrtým a pětým už nie je příliš velký rozdíl. To znamená, že to vlákno, a teda to plátno celkovo, nedokáže prijať viacej farby. No, čiže aj keby se to ponoril dva... Máme tento v kyselý sírome, on sa vymí